Ahoj všem, zdravíčko každému z nás. 25 je tu a přináší charitativní rozměr, ale nyní v rámci recyklace, udržitelnosti a všeho rozumného, čemu se věnuji dlouhá léta. Jen konečně nyní to je více skloňované a mnou veřejně avizované. Jsou k dostání věci již použité, ale přesto stále plně funkční s rozměrem podpory a lidskosti. Mně osobně přijde v pořádku, když se ke všemu chováme laskavě a šetrně. Dlouho to následně vydrží a to platí na vše. Od věcí po vztahy. Zároveň mám radost, že pokud se něco nedá sehnat v obchodech, často to umím zajistit a dodat já z druhé ruky. Proto mě napadlo přidat k tomu svůj kombinovat, propojovat, spojovat a podělit se s vámi o mnoho bot, kabelek a kompletů oblečení, za které vy nabídnete určitou částku a celý výtěžek půjde na nejdůležitější. Výuku dětí a rozvoj mládeže v řádném pohybu plus péče pro či o seniory. Tím je řečeno vše. Ale ještě to dále, neboli pro písemnou verzi níže rozvedu. Cokoliv chcete, podpořit děti, mládež či seniory a ulovit nějaký zajímavý kousek pro sebe či své okolí, sledujte FB, neboli Facebook. Za prvé, bodky 37,5 až 38,5, tak se jmenuje ta podstránka, nebo kabelky lomeno bags, nebo Vinted, ale to není na Facebooku, to je samostatná aplikace. Vše pod mým jménem a příjmením Vanda Vorlová. Doporučuji navštívit od 11. května 2021. Od té doby garantuji, že tam něco bude. Což je stylové, jelikož toto je 25 a 2 plus 5 rovná se 7, a datum 11.5. dává také sedmičku. A přitom je to novoluní. Hezká schoda. A rok 5, což je Jupiter, planeta štěstí a rozdávání. A když sečtete datum jako celek, tedy 11.5.2021, tak 1 plus 1 plus 5 plus 2 plus 0 plus 2 plus 1 rovná se 12. A 1 plus 2 je 3. A v nabídce jsou 3 záležitosti. Bodky na výuku dětí, kabelky na péči pro seniory a za třetí celé komponenty pro všechny. Řekla jsem komponenty a se tam slovo komplety, pardon, včetně mě. Ať to má i bonus a nažere se v uvozovkách, nejen má duše charitou, ale i mé ego získat něco jiného, kdy je možná i směna, kterou si užiji právě já osobně. Ale znovu říkám, že zakoupením podpoříte děti, mládež i seniory. Tam je tedy vhodné sledovat, co mám v oblíbených a něco podobného nabídnout, anebo jako v dobách dřívějších. Vy chcete outfit, cokoliv k výměně vám chybí, ale například přes pěstujete domácí zeleninu, ovoce, nebo chováte vlastní slepice. Nabídnete vaši dodávku. Jsme lidé a vždy se dá na čemkoliv domluvit. Stačí chtít, sdělit a je to. Přidávám ještě dole několik řádků pro čtenáře posluchače. V zásadě se tam dozvíte totožné informace, ale protože každý jsme trošku jiný, je vhodné to předat různorodým stylem psaní, povídání. Krásné a ve vědomostech plné dny všem přeji. Pro méně trpělivé není třeba číst či poslouchat dál. Od roku 2015 se věnuji charitě na úrovni konečně rozšířené udržitelnosti plus recyklace. Od mnohých přátel jsem získala, co stále fungovalo, ale již jim proto chybělo využití. A já vždy našla ty, kterým to udělalo radost, ušetřilo výdaje, tedy celkově prospělo každé. Až do roku 2020 jsem to dělala pouze soukromně, vidíte zase ta pětka. Ale tam jsem někde uvedla, že pořádám
charitativní bazar na speciální záležitosti pro konkrétní jedince. A za to vše děkuji těm, co přispěli. Od kamarádek z Dubaje, Singapuru, přes přední modelky či slavné osobnosti z celého širého světa, včetně dvou významných princezen z královských rodin. Přes ženské osazenstvo jízdní policie a mé klienty i podporovatele až po několik blízkých přátel mé rodiny. Díky. Přiznávám bez mučení, že jsem s radostí využila přednosti věci třídit a moci je i sama vynést na speciální akce. I když mnoho z nich jsem i osobně zakoupila a finance použila pro potřebnější. A nyní v roce 2021 jsem se rozhodla vytvořit celé sety oděvů pro kohokoliv a podělit se o ně přes aplikaci Vinted, kdy si je můžete zakoupit nejen kdokoliv známý, jak tomu bylo doposud, ale i někdo cizí. Navíc jsem vytvořila několik balíčků pro dámy ze svého okolí, u kterých mi přišlo na mysl, že jim tyto kousky prospějí. Samo sebou jsem to i některým sestavila do outfitů kompletů. A bude na nich, jestli je takto budou nosit a zároveň kolik financí přispějí na děti, mládež či seniory. Na to nejdůležitější, tedy na pohyb a péči. Za dlouhé roky a touhy být atraktivní jsem si pořídila i já mnoho bot. Ty nyní podpoří děti, kabelek, ty podpoří seniory a kousku oblečení. A to podpoří děti, mládež i seniory. A protože je o mě známo, že o vše s láskou ze srdce pečuji, mnohé jsou jako nové. A jelikož jsem ve svém životě dosáhla určitého zlomu, rozhodla jsem se, že je prodám, předám za vámi nabídnutou částku potřebným. Za prvé, dítě se potřebuje naučit řádnému pohybu. Ale za druhé, senior, tedy člověk důchodového věku, už potřebuje převážně jen péči a čas svých blízkých či přátelského okolí, kterému občas chybí. A podobně jsem se rozhodla naložit se svou obuví, kde též nabídnete částku a jsou vaše, ale místo pro naše nejstarší občany půjdou právě na rozvoj výuku pro naše nejmenší. Díky výuce si zajistí celoživotní základní stavební kámen. Tuto akci provádím jen prostřednictvím sociální sítě Facebook do vyčerpání zásob. Vše pod základním profilem Vanda Vorlová naleznete v podstránkách výše uvedených a od toho 11.5.2021, což je novoluní. Najdete mě tak, že je tam profilová fotografie mého loga, mé firmy Vanda Vorlová VV Metody. Takže kdokoliv z vás si chce pořídit něco na nožky a do ručky či na rameno, těším se, že se mnou spojíte a podpoříte děti či seniory. Navštivte tyto profily a jukněte na nabídku, která věřím, že vás osloví. V případě, že někdo z vás touží jen po botách, ale chce, ať finance jdou na seniory, i to je možné, nebo obráceně. Vše je na dohodě. Kdo si vybere více kousků a podpoří obě skupiny, tak se při osobním setkání dočká i diagnostické rady z fyzioterapie, díky které se zlepší nejen fyzický stav, tedy v případě, že bude následně pozice praktikovat, ale i ten duševní a psychický. Úžasné je, že když jsem se s tímto projektem svěřila svým blízkým, našla jsem u nich podporu a mám i nějaké kousky od nich. Tímto jim též velmi děkuji. Těším se, že pohybem i péčí zaplavíme éter tak silně, ať každý protahuje a utváří svou obrany schopnost proti bezmoci. No a za třetí, a protože je tu právě ta aplikace Vinted, tak i tam se můžete podívat a pořídit něco z mého šatníku, obohaceného o několik kousků
též mých blízkých, u kterých jsem osobně vyhodnotila, že se hodí k těm mnou poskládaným a vám nabídnutým. U těchto kompletů, když jej zakoupíte, podpoříte ty, kteří jsou v nějaké nouzi, převážně duševní, díky čemuž se zhoršuje jejich psychika a dějí se bohužel častěji nehody, ztráty či úrazy. Ale je možné využít i možnosti směnného obchodu. V tomto případě doporučuji se podívat, co mám v oblíbených, a v případě, že něco podobného máte vy či někdo z vašich přátel, spojte se s nimi a nabídněte mi to s informací, po čem z mé nabídky toužíte. A pozor, v případě, že oplýváte nějakým umem, či nabízíte jiné služby nebo produkty, i to je možné měnit. Mou dlouhodobou vizí je vytváření možnosti řádné cirkulace. Obsáhnout vše, co každý od dítěte až po seniora potřebuje. Pokud pěstujete, chováte, i to je možné měnit. Pevně věřím tomu, že vše má řešení a mnoho možností k tomu si vzájemně vyjít vstříc a uspokojit touhy našich potřeb, které zahrnuje i krása oděvů, včetně doplňků. Jen doporučuji velkou dávku trpělivosti, co se týká spojení se mnou. Mám více projektů, které celoplošně pomáhají, přesto jsem otevřena další. Děkuji, VV. A co přinese 26 a jestli vůbec bude, to se uvidí. Ať máme příjemné dny s čerpáním toho, co se nám líbí. Mějme se fajn. Vanda Vorlová.